Tak tohle je klasická doprava v Myanmaru. Totálně zarvaný, zacpaný silnice. Teď zrovna jdu po třídě, kde to je celkem v pohodě. Ale nejlepší to je na křižovatka, kde všichni troubí, jak magoři. Are you celebrity? Člověk tady musí být dost na pozoru, protože všichni vám tady jezdí těsně vedle noh. Po chodníkách se moc chodit nedá, protože jsou většinou děraví. A nebo jsou zarovnaný nějakýma kolama a podobně. Tady to ještě jakž tak jde, ale člověk se furt musí někde proplítat. Hazár. Prostě vítejte fázi. Pa, pa, pa. Tak, všichni si musíte zatroubit. Na každém rohu se dávají taxikáři, kteří jsou okamžitě ochotní vás někam hodit. Jako tady ti lidi borci.